jsme tady dneska jednoznačně dva body ztratili. A potom, co jsme ve třetí třetině prománěli tři brankový náskok, to se nesmí stávat, ten výkon, co jsme předvedli ve třetí třetině, kdy jsme nejdřív lehko vážně zahodili několik šancí, včetně trestného střílení přesilovky. Dvouminutovou přesilovkou 5-3 jsme nechali Kladno nastartovat, takže to, jako ten výkon ve třetí třetině byl z naší strany trestuhodný a mě se to špatně hodnotí. Tady toto první dvě třetiny byly podle toho, jak jsme si představovali, ale takový zápas krátka my jsme neměli ztratit. My jsme byli v kritické situaci, spustili jsme Pardubice do třígolového vedení a jak říkám, oni měli na hokejce čtvrtý gol. My jsme to nastartovali vlastně ve vlastním oslabení, tam hráči začali padat do střel konečně a prostě nějakým způsobem si pak jsme využili přesilovku 5-3 a ještě jsme prostě to nezdali. Tím pádem bych chtěl hráče za poslední třetinu, nebo bychom chtěli vyzdvihnout, prostě našli jsme charakter nějaký, který hledáme a tohle je takový odrazový můstek k dalším zápasům. Vy jste vyzdvihl aspoň teda tři třetí třetí? Tak já bych Cháberu určitě a určitě výborně hrál do úder a potom závěr. Další dotazy? Pro vás teda vám to určitě může pomoct? Zápasů, tak hledáme všecko, jako hledáme jako body, ještě není všechno konec a bude samozřejmě play-outu se nevyhneme, ale chtěli bychom ještě někoho dostat na dostřel. Tak